Ahoj! Tak nám začal nový filmový rok, ve kterém uvidíme strašnou spoustu e, nejrůznějších filmů, ať už obrovský blockbustery jako Toy Story 4, Captain Marvel e, a spoustu dalších podobných. Uvidíme spoustu Oscarových filmů, jako třeba Green Book, který byl čerstvě oceněný e, Zlatým Globem za nejlepší drama. A pak samozřejmě nás taky čeká celá řada překvapení, která zatím nebyla zařazena do toho kalendáře eh, filmových premiér, které se dostanou buď k nám do kin nebo na nejrůznější VOD služby, nebo alespoň někam na DVD, na Blu-ray a tak podobně, jak se bohužel občas v našich končinách stává. Samozřejmě nejsme pro svět tak eh, zajímaví a. Lukrativní trh, aby k nám do kin nebo do distribuce šly úplně všechny kusy. Ale samozřejmě, co si budeme povídat, většina filmových fanoušků si k těm nejzajímavějším snímkům nakonec nějak cestičku najde, protože jsou zkrátka dobře zvědaví ale to teď nechme stranou. V tuhle chvíli vám chci představit svoji osobní pětku těch nejočekávanějších filmů roku 2019, na které jsem já osobně zvědavý. Je to opravdu čistě můj osobní pohled na věc. Není v tom žádná složitá věda ani matematika, nic takového. Vy samozřejmě do komentářů dávejte ty vaše nejočekávanější snímky roku 2009. Pokud byste chtěli vidět nějaký obsáhlejší přehled toho, co nás v roce 2019 čeká. Skočte k nám na web fandíme filmu CZ, je tam podrobný článek o tom, eh, o 20 blockbusterech, o kterých se v roce 2019 bude zaručeně nejvíc psát, mluvit, bude na ně chodit do kina nejvíc lidí a tak dále tak dále. Dám vám odkaz eh, dolů pod video do popisku. A teď už pojďme na tu pětku neočekávanějších filmů eh, podle mě. Nebudem si snalhávat sem jsem zvědavý na Avengers Endgame. Je to obrovský vyvrcholení jedný velký kapitoly Marvelu, kde se dozvíme, jakým způsobem studio ukončí příběhy našich populárních hrdinů, jako jsou Iron Man, Captain America a jak se od těch našich populárních hrdinů posune někam dál k něčemu nového, k, nějaké, k něčemu novému, k nějaké budoucnosti, která se bude muset bez těch velepopulárních hrdinů obejít. Uvidíme, jakým způsobem vlastně ti zbývající přeživší hrdinové budou muset řešit tu skutečnost, že Thanos luskl, luskl prsty a a vymazal tak celou polovinu veškerých žijících tvorů ve vesmíru. Tohle všechno ten film bude muset nějakým způsobem řešit, bude se s tím muset poprat a doufám minimálně teda sám za sebe opět, že ten film splní všechna ta naše očekávání, a přinese opravdu velkolepou podívanou, která tenhle ten snímek spečetí jako to poslední razítko na, na, na té uzavřené první kapitole toho Marvel Universe. Když půjdeme teďka k něčemu trošičku menšímu, tak zvolil bych snímek Jojo Rabbit nebo Jojo Rabbit. Tenhle ten film zatím nemá ohlášenou vůbec premiéru v české distribuci, tak doufám, že se to ještě povede brzy napravit. Každopádně ve zbytku světa nebo minimálně ve Spojených státech se s premiérou Jojo Rabbita v roce 2019 počítá. O co se jedná? Je to nový snímek Taiki Waititiho, toho novozélandského šílence, který natočil Takové ty bláznivé komedie, jako co, co děláme v temnotách, nebo hon na člověky. A potom se proslavil před většinový, většinovými diváky spolu se snímkem Thor Ragnarok. Pokud jste viděli minimálně ten, tenhle ten film, tak tušíte, jaký smysl pro humor zhruba tenhle ten režisér má. No a právě s tím smyslem pro humor se Taika Waititi pustil do filmu, který se odehrává v nacistickém Německu, kde malý chlapeček, který přišel o svého tatínka, si začne představovat Hitlera jako svého imaginárního kamaráda, který mu pomáhá překonat vlastně tu trauma z toho, že přišel o toho svého otce a že se realita tak trošičku rozchází s tím, co se mu snaží namluvit propaganda. Působí to hodně odvážně, hodně černě, ten, ten, ten humor, který ten snímek nabídne, samozřejmě tam bude spoustu To je to skvěle obsazené, kromě Tajky Vojty, tyho tam má druhou hlavní roli Scarlett Johansson, která si zahraje maminku toho malého chlapečka. Točilo se to ještě u nás v Česku navíc, což je takový malý bonus, který našim se určitě potěší. Jsem hodně zvědavý. Ale vraťme se na chvíli zase k těm opravdu velkým, velkolepým, očekávaným filmům. Star Wars 9. Na tenhle ten film se zkrátka dobře těším ten restart od Disneyho, nebo ten nový začátek ságy od Disneyho se mně osobně hodně líbí. Ebremsová síla se probouzí, mě úplně v kinech nadchla, probudilo to ve mně e takové to úplně dětské zapálení pro ten, ten filmový zážitek, kdy jsem jenom seděl, ani nedutal na plátno, koukal, užíval. E potom přišel Poslední z Jediů, který možná nebyl tak, řekněme, strhující na, na tu první dobrou, ale o to silnější je ten film po té stránce, řekněme, intelektuálně, nevím to debilně, ale po té stránce, že se nad tím filmem zamyslíte a užijete si ten, to, jakým způsobem je ten film opravdu vykonstruovaný, jakým způsobem se opravdu věrovně snaží posunout tu ságu dál. Vím, že z řadě lidí to vadilo, mně se to ohromně líbilo, opravdu jsem Ryan Johnsonovi tleskal to, co si v tom filmu dovolil předvést, kam se dovolil posunout celou tuhle tu sérii a jen tak dál doufám, že J.J. Abrams bude v této Ryanově odvaze pokračovat, a že i ta devítka nabídne spoustu momentů, který budou diskutabilní, třeba i kontroverzní, ale budou jedineční, budou specifický a budou hodný toho jména Star Wars. Takže to je třetí můj neočekávanější film příštího roku. Potom je tady čtvrtý kousek a to je It Chapter 2, tedy to, kapitola 2. E, na tenhle ten film se taky hodně těším a to z jednoho prostého důvodu. E, ta jednička se mi opravdu líbila. E, mám rád to osmdesátkový retro, mám rád filmy s dětskými hrdinami, mám rád filmy o, o dospívání. Samozřejmě v té dvojce je trošičku problém, že se posouváme o mnoho a mnoho let do budoucnosti, kdy už z těch dětských hrdinů jsou dospělí a to vyznění bude pravděpodobně trošičku, nebo možná i výrazně jiné oproti tomu prvnímu filmu, ale stále to točí stejný štáb, stejný režisér, podíleli se na tom stejní scenáristé. i ty dětské postavy tam budou mít určitý prostor v tom filmu, takže proč ne? Já doufám, že to znovu dopadne dobře a naplní to má očekávání. No a poslední můj neočekávanější film roku 2019 v té top 5 je Once Upon a Time in Hollywood, čili nejnovější film Quentina Tarantina. Quentin Tarantino patří mezi moje vůbec nejoblíbenější režiséry. Kdykoliv natočí nějaký nový film, tak se na něj hrozně těším. Málo kdy bývám zklamaný, i když těch osm hrozných možná nepatří do té jeho absolutní špičky. Pořád to byla dialogově a herecky nabitá záležitost. A v tomhle filmu příštím by opět měl vyskočit z nějakého toho komorního klaustrofobického prostoru, který jsme viděli v těch osmi hrozných, a opět by to měl být. Opravdu velkolepý epos, který se rozehraje na celé ploše Hollywoodu a Los Angeles 70. let minulého století. Takže já se opravdu těším na to, co nám Tarantino vlastně ukáže, protože to je jeho zamilovaná éra hollywoodských dějin a nejspíš tam opravdu půjde do všech těch šťavnatých detailů, které jeho osobně na té filmové historii tak baví a ukáže nám tu dobu, kdy se opravdu lámala jedna éra Hollywoodu v druhou a samozřejmě odehrává se to na pozadí těch vražd Mansonova gengu, takže tam nejspíš nebude chybět to ultra násilí, na které jsme u něj zvyklí. Takže jo, to byla pětice mých nejočekávanějších filmů příštího roku. Vy, jak už jsem říkal, do komentářů určitě dejte vědět, na které snímky se nejvíc těšíte vy. Ode mě to v tuto chvíli všechno. A ještě jednou vás zvu na zítřejší páté kolo filmového kvízáku, které se opět bude odehrávat v pražském Rokafe. A u nás na Facebooku o něm najdete veškeré podrobnosti. Taky vám zkusím hodit odkaz tady pod video. Mějte se krásně, sdílejte nás, lajkujte nás a čau.